Muž, který byl jednou z klíčových postav Třetí říše. Nebyl hlavou, ale mozkem fašistického režimu. Neznámá fakta o životě nacistického ministra propagandy, které skrývaly archivy sovětské KGB. Byl to on, kdo zahájil násilné a odporné útoky proti Židům, aby podpořil Hitlera. Josef Goebbels, génius propagandy. V pondělí ve 20:00 na CS History.